A já už mám na lince pátera Josefa Prokaše, který je v Lomci a nejen tam, také ve Vodňanech na farnosti, tím nejdůležitějším ze všech. A proč jsem si ho pozvala, vám řeknu hned za chvíli. Přeji, Josefe, krásný den. Dobrý den, zdravím vás z jihu Čech. Jak jsem řekla, mimo jiné, působíte také v Lomci a v létě tam budete pořádat duchovní cvičení. Můžu se zeptat, jaká budou, kdo tam bude, jaká bude náplň? Tak pro poutní místo je samozřejmě léto taková hlavní sezóna, takže my máme vždycky první soboty, to je takový náš hlavní čas, kdy v odpolední nebo v podvečer děláme takové krátké duchovní obnovy na 180 minut, tedy na 3 hodiny. Takže tam teďka budeme mít třeba Jana Špilara, v září to potom bude Pavel Pola s přednáškou pro rodiče a v říjnu potom s Pavlem Hoškem. No a mimo tady ty každoměsíční první soboty máme připravené 3 týdny exercicí. V červenci bych je vedl já, v srpnu potom je to Petr Beneš, a budou se týkat literatury a duchovního života. A v říjnu potom s Františkem Hilmarem máme připravený týden pro kněze. Každý z nás potřebuje nějaké to duchovní cvičení. Co vy, proslýchá se o vás, že jezdíte na vysoké hory? Tam je to pro vás taková duchovní náplň? Určitě, moc rád. Rád vlastně putuju. Myslím, že je to putování právě nějak člověku pomáhá si učinit odstup a potom se může na ty věci dívat více z nadhledu. A když se vrátím k Lomci, tak i to se tam nějak vlastně hodně odehrává, že lidé přichází ze širokého kraje nebo z celé naší republiky a tak se tak chvilku zastaví a projdou si ty svoje myšlenky a věci, které je třeba trápí, ze kterých mají radost, tak dají před našeho pána v tichu. A myslím, že tohle opravdu člověk v zvlášť dnešní době, která je plná různých stresujících okamžiků, takže to moc potřebujeme. V neděli slavíme letnice. Připravujete se na ně nějak? Máme ve farnosti takovou speciální novénu. Udělali jsme během covidu velkou WhatsAppovou skupinu, která má víc než 150 čísel, takže každý večer nebo každé ráno na těch 150 čísel spěje krátké zamyšlení vždycky na ten den a to se týká nějakého jména Ducha Svatého. Takže pokud by někdo byl v blízkosti Lomce, určitě kdykoliv tam zavítá, tak tu duchovní obnovu najde. Je to tak? Určitě, určitě. A my se snažíme, a taky vlastně je to plod koronavirové krize, tak se snažíme, aby naše poutní místo mělo dopad do online světa, takže máme YouTube kanál, kde jsou vlastně pravidelné přípravy na neděle i všechny přednášky jsou tam v online formě, takže je možné i na dálku a vlastně to taky posluchači často dělají a jsme za to moc rádi, že to využívají a děkujeme taky za všechny ohlasy, tak to se vlastně děje, že to místo takhle může působit i trochu dál za své hranice. Já děkuji za tohleto povzbuzení a přeji, ať se vám na Lomci daří co nejlépe. Děkuji taky moc a požehnané letnice tedy.